No, asi jako vrátili bych k tomu jako naše základní jako začínající bod, kdy začali jsme. Že jako víme, že nebo chápeme vzdělávaný je jako klíč k změně. Ačkoliv jsme svědky toho, že lidi, kteří jako vládnou světu, jako jsou vysoce kvalifikovaní a přitom svět ničí, tak nepotřebujeme víc stejného vzdělávání, ale potřebujeme jiný vzdělávání. Víme, že zjistit fakt jako nevede ke změně v chování a následné společenské změny. A jak Jana řekla, jako na téma vzdělávání k udržitelnému rozvoji už mnoho let pracujeme. A stejně jako mnoho dalších v našem oboru jsme byli neprve úplně jako nadšení snahou o transformaci vzdělávání v rámci dekády OSN pro vzdělávání pro udržitelný rozvoj, který skončil v roce 2014. Ale byli jsme však jako zklamáni s tím, že neměla jako moc významný dopad. A my jako zeptáme se, jako, co se stalo a kde je problém. A my vidíme jako minimálně 4 faktory, který přispívá k neúspěchu. Tak Jiří, můžeš dál, nebo na ten první snímka, prosím. Jo, první bod, první problém, že ekologicky vzdělávání se jako i nadále vede v duchu jako scientismu, který neumožňuje žákům pochopit první sociální a společenské souvislosti hlavních příčin environmentálních problémů a za B neumožňuje studentům nebo žákům uvědomit si možnosti konat a její jako sebepojetí jako aktérů změní. Druhý problém vidíme jako s tím, že vzdělávání pro udržitelnost často vychází z takových transmisivních modelů. A je třeba přejít ke spíš jako participativním, sociokonstruktivním, transformativním modelům. Protože je třeba změnit neudržitelné jednání jednotlivců a celé společnosti. Ten třetí problém, který vidíme, je, že dominantní západní kultura oceňuje racionální kognitivní způsoby vědění. Ačkoliv mnoho z kompetencí, které potřebujeme, abychom dokázali čelit problémům 21. století, se nachází mimo kognitivní oblast a především v oblasti jako afektivní. A změna a společenská transformace je spíš motivována jako propojením se naším hodnotami a emocemi. Že naše vášeň, nadšenost, to nám jako dává sílu něco změnit a ne nějaký fakty. A ten čtyřší bod, jak Jana mluvila tačku o vzdělávání, o chápaní budoucnosti, je, že může být absolutně jako nedostatečně pochopený způsobem, jakým se budoucnost jako přichodí, jak budoucnost se stane. A analýza odborníků na studie budoucnosti Noele Goffa ukazuje, že uvažování o budoucnosti se ve vzdělávání objevuje jedním z následujících způsobů. A to samozřejmě to není výzkum z český kontext, ale spíš západní, hlavní možná australský kontext, ale myslím, že je to zajímavý.
jako tak, tak uvažování o budoucnosti objevuje tak, že jako nevyslovený předpoklad, že oba o budoucnosti se nebavíme, ale předpokládáme, že se prostě jako samé objeví. A nebo jako hodně schematický zmínky a o budoucnosti mluvíme skrz stereotypní představy, klíše, bavíme se o budoucnosti nebo několik pár možných alternativních budoucnostech. Jako by šlo o samozřejmost, že nějaké jiné možnosti neexistovaly. Tak my jsme hledali řešení, protiž to je docela velké otázky, v rámci pilotní projekt Vzdělávání pro budoucnost. Jsme spolupracovali s Společnost pro kreativitu ve vzdělávání, který už 10 let pracuje s přístupem kreativní vzdělávání ve školství tady v Čechách. A my jsme měli 4 třída v první stupeň. A Jiří, můžeš dál, prosím? Jo, a my jsme, nebudu mluvit o tom teoreticky jako koncepty dlouhu, ale jenom jako v rychlosti. Pro ty 4 hlavní problémy, které vidíme, my jsme jako našli jsme jako 4 jako řešení, nebo čelili jsme ty problémy, ty následující koncepty. První je sebepojetí žáků jako aktérů změny, který pochází ze koncept action competence a Lundiové model participace. Druhý problém o ten transmisivní vzdělávání řešíme trochu z té klíčové kompetence pro udržitelnost. Třetí problém, že nepracujeme dost z té efektivní domény. Právě snažíme se používat, používali jsme přístup kreativní vzdělávání nebo kreativní učení, který je interdisciplinární přístup se zapojeným uměním. A to hodně zaměřuje na práce s afektivní doménou. A ten čtvrtý bod, nedostatečné pochopení způsobem, jak se budoucnost přichodí. My jsme hodně podporovali uvažování o možných budoucnostech. A řekli bych teď něco krátkého na kreativní učení a budoucnost. Tak Jiří, jestli můžeš dál? Jo, super, díky. Tak čerpeme z model klíčové kompetence pro udržitelnost, a kde zaměříme na 6 kompetence, které hodně jako potřebují připojení kognitivní a afektivní domény. Taky, že jestli můžeš dál na další. A tady jako nebudu vás jako zahlcovat informace tady, ale je to vidět, že každý kompetenc, který tady je na té tabulce, je to vidět, že má svůj aspekt v kognitivní doména a aspekty v sociální a emoční doména. Tak dál, Jiří, prosím. A my jsme v rámci projektu Vzdělávání pro budoucnost zkoumali, jak může kreativní učení posílit vzdělávání pro budoucnost, pro vzdělávání pro udržitelnost. A tady je vidět model kreativní návyku myslí, který já jsem viděla před
možná 6 let. A jsem všimla, že tady ten model má spoustu společného se naše modely, naše kompetence pro udržitelnost. Tak napadlo mě nějak zkusit dělat takový syntéze kreativně učený a vzdělávaný pro udržitelnost. Tak dál, Jiří, myslím. Tak ty dva modely, modely vzdělávaný k udržitelnosti a model kreativní učení, mají mnoho společného. A tady uvidíte hlavní body, které jsme všimli, že jsou, kde ty modely absolutně krásně jako prolínají, vytváření souvislosti, spolupráce, zpochybňování předpokladů, představivost, tolerování nejistoty a odvahu být odlišný. Tak Jiří, můžeš dál, prosím? A v rámci náš pedagogický model vzdělávaný pro budoucnost, my jsme snažili trošku jako řešit no, budoucnost a participace. Protože dnes je to už jasné, že k napravě škod na životním prostředí a k celkovému zlepšení potřebujeme poměrný zásadní společenskou změnu. A s tím souvisí i nutnost změny chování každého jednotlivce. A k potřebné společenské změny tak nedochází proto, že jsme většinou plný zakotvení ve svých zvyklostech a nedovedeme si představit alternativy současného ekonomický i sociálního systému. A cituju autor, který se jmenuje Duncombe, říká, pokud má systém pevnou kontrolu, už nepotřebuje důvěru, funguje na základě rutiny a absence představivosti. Tak představivost byl důležitý součást našeho projektu. A můj kolegyně Michála bude jako mluvit víc o tom v její příspěvku. A další bod, který jsme řešili v rámci problému o budoucnost, je, jak si myslíme, že se budoucnost stane. A zajímá nás, čí vize budoucnosti se počítá, kdo je zodpovědný na její uskutečnění. A v rámci naše třídní projekty my jsme snažili jako najít nějaký, jak to říct, takový nekompromis, ale na jedna strana jako nestrašit ty děti s tím, že budoucnost je hrozný, ale spíš hodně zdůraznit to, co se dá dělat a jak každý může dělat něco, aby tvořili svůj budoucnost a naše společný budoucnost. A taky jsme snažili jako řešit nebo diskutovat v třídě, jak si představujeme budoucnost. Protože často nás přitahují takový apokalyptický vize anebo technokratický řešení. A podle výzkum, co jsem našla na začátek projektu, děti nebo žáci potřebuje čas a prostor, aby mohli jako rozvíjet nějaký alternativní vizi budoucnosti. Aby nezasekli v té apokalyptické vize. A aby jsme podpořili její jako sebepojetí žáku jako aktéru změny, potřebujeme nějaký jako modely, nějaký praxe, co můžeme dělat teďko dneska, co můžeme dělat ve třídě, jak můžeme dát možnost žákům vyjádřit, rozhodovat se v rámci procesu výuky, v rámci našeho projektu. Tak my jsme hodně snažili se
co nejvíc dát hlas žákům, aby mohli jako směřovat ten projekt, aby trénovali její jako chápaní nebo sebepojetí, jako že já jsem člověk, který dokáže něco změnit nebo něco rozhodovat. A naše představivost a schopnost snít o změnech nás byla hybnou sílu vývoji lidstva po dlouhé tisíce let. A jsme snažili jsme zkoumat, jaký nástroj či prostředky pomáhá k té emigraci. A tak uvidíte, asi nebudu mluvit dál o tom, ale uvidíte v naše videa, jak ti žáci pracovali s představivost a imaginace. Tak asi na závěr bych řekla, no nejdřív děkuji za trpělivost. Vím, že můj čeština je občas trochu jako není pochopitelný, ale děkuji za slovo. Asi zahrnuju ten projekt s tím, že ten projekt hrozně jako snažili jsme podpořit děti, aby si uvědomili, že každý z nich je důležitý. Každý z nich má hlas a každý má jako svůj vlastní dár a podíl na utváření budoucnosti. Tak děkuju moc a předám slovo.